kutálení s míčem. Položím si míč na rameno a vykutálím do dlaně. Celou dobu míč přidržuju, kutálím zase po ruce, rukami nedolů. Vykutálím, kutálím rukou po ruce a zpátky. Přichytávám už jenom na rameni. To stejný druhá ruka. Kutálím rukou po ruce, do dlaně a zpátky. Teďka už rukou jenom jistím. Snažím se dělat bez pomoci ruky. Chytám jenom na rameni, chytnu, vykutálím, zpátky, vykutálím, zpátky. Taky přidružuju míč, kutálím rukou po ruce, překutálím na druhou stranu, přechytnu, vykutálím rukou do dlaně. Zase zpátky, na rameno, přechytnu, vykutálím. Zkouším už větší části, jo? Přichytnu. Pak chytnu až na rameni. Předělám na druhou stranu a od ramene vykutálím. Chytnu na rameni, převedu přes hrudník, přichytnu, vykutálím. Teď zkusím chytit míč až na druhém rameni a vykutálím. Aby se vám ta kutálečka dobře vdařila, přes ten hrudník je to nejtěžší. Musíte mít mírný hrudní záklon a nechat si tady prostor. Hřbety rukou a zpátky. Tak, předkloníte sklon hlavu a skutálem až dolů. Tady, důničem po páteři, zády, nahoru. Práce paží. Hlavu musím schovat pod ruce. Jakmile pošlu, hned dávám ruce vzad. A kutálení zpátky. Jakmile vykutálím, pustím ten míč odsud, hned ruce dotáhnu nejkratší cestou. A zase musí být nad hlavou. Musím tam zavazat hlava. A ruce musí být úplně u sebe, aby ten míč nepropadl. Míč kutálí na rameno, jakmile mám míč na rameno. Přetáčím se a ruce spojím. Na kotálení vzadu, stejný princip vlastně jako kotálení vepředu. Chytnu na rameni, přikotálím, z ramene vykotálím,
chytnu na rameni, převedu na druhý rameno. Vykotávím. Další ptání. Začínám míčem na břichu. Jdu po těle. A chci nahoru loktem. Jak mám ruku tady, dotáhnu ruku, udělám kruh a míčem jdu kotál. K tomu přidám druhou ruku. Hop. Míče po těle. Stejný i na břichu.